Po dvou jarních kolech máme plný počet 6 bodů. V prvním domácím utkání jsme na Střelnici 3-0 porazili Bohemians Praha 1905, a to především díky zlepšené hře ve druhém poločase. K prvnímu jarnímu domácímu utkání se ještě teď vrací asistent trenéra Jiří Chytrý. Druhou půlku jsme začali hrát víc odvážněji, do 16. bylo tam víc průnikových přihrávek, víc centrů, častější pokusy o střelbu a otevřela to branka Martina Pospíšila. Věřili jsme, že dřív nebo později ta branka přijde a že vlastně určí ten vývoj toho utkání potom. Mezi sobotní střelce se také zapsal Jan Kopic a jeho jubilejní 20. ligová branka určitě přispěla i k nominaci do sestavy kola, kam se s ním vešel i Vítek Beneš. Navíc právě druhý sobotní gól znamenal 800. branku Jablonce v samostatné české lize. I pro našeho záložníka je současná ztráta pouhých 2 bodů na Spartu velkým lákadlem. Tak to jsme taky sledovali, že Sparta ztratila, no, trošku se to tam stenčilo. Aby jsme do toho měli taky dobrou výchozí pozici a tu Spartu dostali trošku pod tlak, tak prostě měli bychom a chceme hlavně uhrát ty 3 body v té hlavě. Brankář Vlastimil Hrubý si v utkání s Bohemians Praha 1905 připsal svou 8. vychytanou nulu v sezóně a osamostatnil se tak na čele žebříčku brankářů. Podle Vlasty nás ale ani na Vysočině nečeká snadné utkání. Teď to bude těžší i o to, že jí hlava vlastně doma teďka prohrála a samozřejmě bude chtít udělat nějaký body a to jsou takový zápasy, kdy takový mančaftům jde o všechno, takže my se na to připravíme a jedeme tam pro 3 body. Jihlava rozhodně nerozdává body v domácím prostředí zadarmo. Ostatně o tom se v listopadu přesvědčila i vedoucí Plzeň. Bilanci s Jihlavou ale nemáme špatnou. Ze 7 zápasů jsme 3x vyhráli, 3x remizovali a jen jednou jsme odcházeli poražení. S otázkou, co po taktické stránce čekat od Jihlavy, jsme se obrátili na asistenta trenéra Jiřího Chytrého. Očekáváme podobný typ zápasů, že budou domácí poctivě bránit, budou se snažit být nebezpeční z rychlých protiútoků. Teď ty zápasy v lize ukázaly, ať už Plzeň v Hradci nebo Sparta na Baníku, že prostě každý ten zápas je těžký, hlavně v těch venkovních prostředí, prostě ty manšafty, každý potřebuje body a prostě ty zápasy jsou těžký, ale zase se připravíme 100% a budeme věřit, že dokážeme uspět v tom zápase. Třetí jarní zápas Synotligy odehráme na Vysočině v sobotu od 17 hodin. Pokud nás vyjedete podpořit, cesta na vrchovinu bývá zrádná. Jeďte opatrně. A nezapomeňte, naše utkání můžete sledovat živě v přenosu prostřednictvím TV eSport. A pro aktuální informace sledujte náš klubový web i Facebook a Twitter. I tentokrát. Společně za Jablonec, společně v první linii.